Opravdové zločiny. Je to tu. Další díl. Opravdových zločinů. Teď budeme hrát takovou tu hru a budeme se doříkávat ty slova. Tady. No, s tou to hrát nebudu. Takže tady je Lucka Bára. Jo, takhle ty jsi nás chtěla představit. Tak já jsem si řekla, že jednou za tři díly nás představím. Aby věděli, kdo jsme. Čím jsme. Jak vypadáme. A co tu budeme dneska dělat. Budeme tu mít dva zločiny, jako vždycky, a moc se na to těšíme. Takhle, pokud vám připadáme moc zabržděný, tak já to řeknu. Já jsem chtěla na začátku říct pozdrav tě, Péro, a přišlo by to prostě moc, no. A není to moc. No ne, ale mě pak chodí zprávy na Instagramu, třeba mi psala slečna, že... Ale ona to jako nemyslela zlé ve finále. A psala mi, že se chovám na 18, takže jako blbý mě vykat. A to už mi teda není, takže... Ale tak si to ty, to by může být jedno, co si ostatní myslí. It's me. No, dneska začínám já, protože jsem zpracovávala příběh, o který jste si psali v souvislosti s dokumentem na HBO, který teda byl vydaný v roce 2020, ale evidentně, nevím, kdy ho zveřejnilo český HBO, ale myslím si, že v posledních dnech, protože těch zpráv o tenhle ten případ jako přišlo docela dost. A já jsem ho zpracovávala včera. Včera a musím se vám přiznat, že jsem z toho nespala do 3 do rána. Já jsem totiž napřed zpracovala ten případ, kdy už jsem to tak nějak jako měla hotový a celý jako zkompletovaný. A říkám si, tak já si pustím ještě ten dokument, abych jako si doplnila nějaký jenom jako detailíčky k tomu případu. A zjistila jsem, že je všechno jinak. A musela jsem to kompletně předělat, což by jako nevadilo samozřejmě, protože vám chceme jako přinášet jako true story a ne něco jako smyšlenýho. Pointa je v tom, že mě dlouho, já jak prostě nemám, já, mě prostě přitahujou evidentně, to ke mně vždycky přivede nějakou jako křivdu. Mm-hmm. A já to hrozně špatně nesu. Jakože pásky z bradavek jsme tady měli, to všechno jako zvládnem, mrk, mrk, ale tohle mě prostě... Hele, vyhledává tě to, já jsem snad nikdy nenarazila, nebo že by mě vyhledávaly tady ty případy, mě vyhledávají ty opačný. Tak no. Já vám řeknu v podstatě tak, jak jsem to měla zpracovaný, vy to nějak jako chroustejte a věřím tomu, že stejně jako mě, vám to bude jako chvilku šrotovat v té hlavě, tak to proberem. Dobře? Já hrozně ráda totiž říkám rčení, slova můžou ublížit. Většinou, když se s někým dohaduju a nemám pravdu a ten někdo mě jako konfrontuje, tak vždycky řeknu, slova mohou ublížit a už nejdou vzít zpátky, takže pozor na to, co říkáte. A tenhle ten příběh je postavený v podstatě na slovech a respektive na písmenech. Mám pro vás příběh o Michelle Carter. Pokud vám to nic neříká, tak Michelle Carter, když si dáte do Google, tak najdete spousty článků, dokonce i českých. A Michelle Carter je tak podle mě 99%, 99% těch článků, popisovaná jako ta, která zabila svýho přítele pomocí SMSky. Ale jako opravdu takhle je postavený a teď si jako projíždíte ty články a všude je to jako postavený, hele, on prostě si s ním psal, ona ho nabádala, aby spáchal sebevraždu. Tečka. No. Na začátek toho případu si tak logicky můžeme jako říct, že když by udělala, co měla, tak by Roy Conrad dneska mohl žít. 13. července 2014 bylo objeveno tělo 18-letého Roye Conrada III. V jeho autě, který stálo zaparkovaný před obchodem ve Fairhavenu v Massachusetts. Byl teda nalezený mrtvej a otrávil se oxidem uhličitým v tom vlastním autě. Podle jeho spolužáků i rodiny to byl dobrý student, často bojoval s úzkostma a depresema a svůj život se rozhodl ukončit teda tímhletím způsobem ve svým vlastním autě. Roy se narodil v roce 1995 v Medpoisett, Massachusetts, byl sportovec, hrál baseball, ale ty jeho psychické problémy mu občas jako dost komplikovaly život. Podle svých rodičů i prarodičů měl veselý dětství, pracoval se svým otcem v loděnici, tam se to tak jako dědilo, kdy děda i táta, oni se jmenují všichni Roy Conrad, takže jako
on byl jako Roy Conrad třetí v podstatě, a tak si jako předávají ty zkušenosti a on už jako od malička tam s nima v té loděnici byl. Dokonce i ten dědeček vzpomíná, že jako když ho přivezli z té porodnice, byl jako třídenní, tak už je už má jako fotku v té loděnici, že on tam měl zrovna jako směnu, takže to bylo takový jako hrozně hezký. Ale během jeho dospívání došlo k rozvodu rodičů, což on teda velice těžce nesl a začaly se mu v té době zhoršovat známky. Sám doma se jako přiznával, že se hůř soustředí, že se mu jako rozutíkávají ty myšlenky a má takový jako vtíravý myšlenky, který jako ho zbavujou té veselý nálady, mm-hmm. že vlastně neví najednou, jak být jako šťastný. A neumí si s tím pocitem poradit. Takže ty rodiče jako zakročili, vozili ho po doktorech, byla mu diagnostikována deprese a dostal léky. S tou nemocí se teda prali, jak to šlo, ale mýval teda často propady nálad, což potvrzovalo i to okolí, včetně těch přátel a tak. Ale vlastně byla mu prostě diagnostikována nějaká psychická nemoc, takže za normálních okolností by to byla jako tragická událost, kdy se ten člověk jako rozhodl ukončit ten život, protože prostě nebyl šťastný a už to jako nešlo dál. Nebyl by první ani poslední. Ale těm lidem se to jako úplně nezdálo, do toho vlastně jako se vkrádala do toho života jeho jistá Michelle Carter, o který ty rodiče jako věděli, zároveň nikdy neviděli, takže to bylo taky jako zvláštní a ona dokonce, když zemřel, tak jako kontaktovala jeho sestru a tak se začal jako rozplítat ten příběh. Protože policie pojala podezření, že by mohla mít právě Michelle Carter, se kterou si teda Roy vyměňoval SMSky, mít vliv na ten poslední den, na ten průběh toho posledního dne jeho života. Michelle Carter se narodila 11. srpna 96 a od 8 let trpěla poruchou příjmu potravy. Ve 14 letech se dokonce pokusila oběsit. A jak se ukázalo později, v podstatě až po smrti toho Roje, tak to bylo proto, že při problémech příjmu potravy jí byl předepsaný Prozac na nějaký ty deprese. A podle odborníků, když trpíš poruchou příjmu potravy, tak bys tyhle ty léky jako neměla brát. Jsou prostě nějaký jako věci a stavy, při kterých se nehodí ten Prozac, ale měla bys brát jako jiný léky. Ne, že by jí neměli dávat jako antidepresiva, evidentně taky trpěla nějakou psychickou poruchou, ale holce to jakoby bylo s tou bulimií. Vztah toho páru byl teda dost zvláštní, protože oni nebydleli až tak jako daleko od sebe, přesto všechno se viděli osobně jen asi pětkrát. A jejich komunikace teda probíhala čistě přes SMSky nebo e-mail, hlavně teda přes ty SMSky. Poprvé se potkali na společný dovolený jejich rodin na Floridě. A jejich případ je hrozně zvláštní v tom, že policie a ta veřejnost se vlastně poprvé mohla dozvědět, co se jako stalo. Protože za normálních okolností, nevím, třeba plácnu 90. roce, by on spáchal sebevraždu, ona by řekla, je, to je mi líto, ale nikdo by jako nevěděl to pozadí. Jo. Ale teď najednou přijela ta policie, našla Roju v telefon. Roy, než spáchal sebevraždu, tak nechal rodině několik dopisů, včetně dopisu pro tu Michelle, že ji jako má rád, že je všechny miluje. A té rodině napsal do toho dopisu hesla. Do počítače, do telefonu a tak dál. Takže ta policie ho našla v tom autě, odvezla ten počítač, odvezla si ten telefon a zjistila, že poslední volaný číslo byla jistá Michelle Carterová. Takže navštívili Michelle Carter a Michelle jim teda musela odevzdat telefon s tím, že oni si stáhnou tu komunikaci z obou těch telefonů a udělali si nějaký obrázek o tom, co se tady teda stalo. Což i z pohledu jako toho práva je hrozně zajímavý, v tom dokumentu třeba na HBO se vyjadřuje člověk, který napsal i knihu o nějaký jako v podstatě kyberkriminalitě, kdy ten moderní svět už se dostává do té fáze, že ty vlastně můžeš spáchat jako zločin v kyberprostoru. No tak nebavme se teď samozřejmě o nějakých jako dark webech a podobně, ale že vlastně i tohle to je nějakým způsobem zločin, nebo když budete někoho šikanovat na Facebooku, prostě chápeme se. A hlavně pro tuhletu situaci, která se řeší v případu Michelle Carter, není, aspoň teda ve státě Massachusetts, daný precedens. Aha. Takže by se jako dalo říct, že Roy se rozhodl ukončit svoje trápení, jako spousta jiných lidí, kteří trpěli jako psychickýma nemocema, ale 7 měsíců po jeho smrti byla Michelle obviněna z neúmyslného zabití.
Zpráva teda rychle oblatila celý svět, Michelle zdobila titulky skoro všech novin, časopisů, magazínu People, prostě byla fakt jako všude. A všude byla jako titulovaná v podstatě jako černá vdova, jako mrcha, jako zrůda, jako ženská, která dohnala chlapa k sebevraždě. Protože my ženský jsme prostě manipulátorky a tohle to jako umíme. Já jsem dokonce našla článek v L, v americký L, který zveřejnil přepis některých jejich zpráv. To mě zajímá. A Michelle píše tomu Royovi o tom, že už jako dosáhl bodu, kdy mu vlastně není pomoci, že už mu jako zkoušeli všichni pomoct, i ty rodiče, i to okolí, i on sám, a že má jako upřímně pocit, že mu nezbývá nic jiného, než to prostě přijmout a celý to ukončit, že jako osvobodí tu rodinu, sebe, že oni to jako pochopí. V té konverzaci naráží i na to, že teda Carterova matka našla v jeho počítači zmínky o sebevraždě, že nic neudělala a že je to vlastně důkaz toho, že je na tu jeho smrt jako připravená, že s tím vlastně jako počítá a že nikdo nebude teda tím pádem překvapený, když si sáhne na život a že sice budou všichni smutný, ale budou ho nosit jako v srdci a že nad tím má jako přestat přemýšlet a prostě to udělat. A z jeho odpovědí pak jako vyplývá, že on jí za tu podporu jako vděčnej, že ona mu slíbí, že se postará o tu jeho rodinu, že je jako bude utěšovat a tak jako ponese dál ten jeho odkaz a navždy ho bude milovat a tak dál. Dokonce v tom L zveřejnili i jako návod, kdy mu radila, jak se jako zabít, že když si dáš na výfuk k autu prostě hadici a ucpeš okýnko a dáš do toho okýnka a budeš držet to auto v otáčkách přes 3000 otáček, aspoň 5 až 10 minut, že teda umřeš během půl hodiny, ale že ztratíš teda to vědomí už dřív a jakože v podstatě jenom usneš a umřeš. Fakt mu to radila, jo. Tohle to, no ale a teď to je právě ten moment, že v tu chvíli si říkám, no tak to je prostě čůza. Jakože konec. A teď si vemte, že to zveřejní to médium, který čte spousta lidí. Jo. Takže i v tomhle případu ta veřejnost hrála obrovskou roli. Michelle byla okamžitě, ale okamžitě ji všichni jako odsoudili. Přesně to, jak ty říkáš, jakože vážně mu takhle poradila, jakože opravdu a neřekla mu prostě, ne, běž radši k doktorovi, nebo řekně to rodičům, nebo tak dál. A já, když jsem zpracovala tenhle ten případ, tak to pro mě bylo jasný. Frérka prostě mu nepomohla, byly v tom nějaký jako boční úmysly typu tak chce, aby jí třeba okolí litovalo, nebo prostě už jí to nebavilo, nebo prostě byla nějak jako taky labilní, blablabla. Jenomže já jsem si pustila ten dokument a já jsem čerpala z několika těch médií, jakože z americký L, ale i z různých jako plátků, i z toho People a tak dál a prostě všechny, ale přísahám vám, všechny ty noviny psaly jakoby to samý a ona ve všech těch bodech prostě vyšla jako viník. Mm-hmm. Jakože ona teda bohužel měla taky ten bitch face, jakože prostě oni ještě k tomu použili ty fotky od toho soudu, kde se frajerka prostě tvářila, že byste jí dali pěstí mezi oči, protože prostě, ale takový, tak s tím ksichtem se prostě narodíte. Jako je to hezká holka, to jako nic, vypadá dobře, ale prostě má ten jako spruzený ksicht a oni ji vychytali samozřejmě v nejhorších možných momentech. Takže jako na titulku super úlovek, ale dotváří to nějaký jako obraz týhletý holky. V první řadě si pojďme teda připomenout to, že Michelle už před ten soud šla jako holka, která donutila svého kluka zabít se přes SMSku. Ale když žalobce i obhájce prezentovali přepisy těch SMSek, měli komplet jako všechno, tak SMSka, která podle těch bulvárů zněla jako vrať se do toho auta, protože ten Roy v průběhu té otravy sebe sama vystoupil z toho auta a jakoby zapochyboval, dostal strach a ona mu řekla jako vrať se zpátky, ale není na to důkaz. Ta SMSka nebyla nikdy napsaná. Ale všechny ty média, oni psali. Ty brdě. Jakože frajerka mu poslala SMSku, vrát se do toho auta, zabij se. Tak je to senzace, že jo? Ta SMSka nikdy nebyla napsaná. Takže klasická fake news a šířilo se to jako lavina. Za mě příběh Michelle Carter působí spíš jako příběh o holce, která byla nepochopená, osamělá a primárně teda potřebovala pomoc. Jenomže místo pomoci potkala Roye.
ona, když se potkali na té Floridě, tak si jako začali psát a ona až časem zjistila, to je z té komunikace, to se jako nedomýšlím, to je prostě z té komunikace vyvozený, že až časem zjistila, že Roy je na tom psychicky hůř než ona sama. Dokonce se jí přiznal, že několikrát zkusil spáchat sebevraždu a i po seznámení s tou Michelle spolikal nějaký aspiriny, aby ukončil svůj život, skončila v nemocnici, tam mu vypumpovali žaludek, bylo to evidentně za minutu 12. A Michelle celou tu dobu podporuje, zvedá mu náladu, vyznává mu lásku, Roy to jako opětuje tu lásku, takže si píšou jako hrozně hezký věci, ale díky tomu, že je teda psychicky nemocný, tak má obrovský jakoby výkyvy nálad, takže jí třeba z něčeho nic začne nadávat. Nebo jí prostě pošle do háje, nebo prostě... Jo, jako rozumím, je to takový, no. Jako, že byste si řekli, tak jako cože, tak jdi prostě do háje, polep si, nazdar. A trvá to třeba rok a půl, co si takhle jako píšou. On pak jako je čím dál víc jako zoufalej a najednou se to tak jako obrátilo a celá ta komunikace skončila dnem, kdy si Roy teda koupil generátor, postavil ho za sedačku svého auta, on měl takového pick-upa velkýho, nastartoval ho a otrávil se oxidem uhličitým. Generátor, víme všichni, co je. Umím si to představit. To bylo docela velký jako je hova do toho, že... Ale mělo prostě na zadní sedačce, když ho našli. Ve svých posledních chvílích teda hovořil s Michelle po telefonu. Ne SMS-kama, ale po telefonu. A byla teda posledním člověkem, se kterým mluvil před svojí smrtí. Byla teda hlavně člověkem, který měl podle žalobce celou tu věc tomu Royovi vymluvit. A nebo položit ten telefon a zavolat na policii a říct, hele, on stojí prostě u Kmartu na parkovišti a chce si vzít život, jeďte tam a prostě ho zachraňte. Jediný důkaz, že opravdu z toho auta vylezl, protože dostal strach a ona ho poslala zpátky, je z komunikace se spolužečkou Sam, který to jako napsala. Že asi po pár dnech jako od smrti toho Roye jí napsala, no víš, za to můžu jako já, protože on chtěl jako vystoupit, nebo jako vystoupil a já jsem mu řekla, hele, tak běž prostě zpátky a dokonči to. Takže já za to můžu a já jsem mu měla pomoct. Mm-hmm. Ale to je prostě jediný důkaz, který v tomhle případu jako figuruje o tom, že opravdu ona ho jako tak samozřejmě, že jako mohla položit ten telefon a zavolat ty Poldy, ať už jí jako vyprávěl cokoliv. Jako je na to spousta jako pohledů, co se dalo jako udělat. Ale oni k tomu soudu pozvou i ty spolužečky a začne se jako ukazovat, že ona byla hodně jako velký outsider. Ona se s nima hrozně chtěla kamarádit, takže jim všem jako vypisovala. Aha. A oni se s ní nechtěli vídat mimo tu školu, protože jim připadala divná. Jakože jo, oni prostě, ona furt, no a nesejdeme se a blablabla bla, bla, a oni všichni furt říkali, že jako nemají čas a že se jim to jako nehodí, že v té škole tak nějakým způsobem jako trpěli a že... Ona jim jako taky lhala několikrát, takže to byl taky takový, jako že nechci se kamarádit s lidma, kteří to mají v té hlavě jako takhle zamotaný. Takže ona třeba zrovna tý Sem, která jí evidentně byla jako nejblíž, taky třeba psala, že je pana, pak že teda poprvé spala s tím Royem, pak že jí Roy znásilnil a ona na to jako reaguje už hodně jako přezíravě, protože už jí to jako nevěří v podstatě. Jo, takže pohádkářka, to je bod číslo jedna za mě. Jestli jako lhala a často si jako vymýšlela, tak co když si vymyslela i to, že mu mohla pomoct? Mm-hmm. Jo. Co když ho do toho auta zpátky jako neposlala? Co když to v tu chvíli přiznala jenom proto, aby ta sem přišla a řekla, hele, to za to nemůže ještě jako dobrý. Což v podstatě jako upozornila, no. Což v podstatě jako nastalo, že po jeho smrti byla takovou tou truchlící přítelkyní, takže si jeho fotkama prostě oblepila celý Twitter a Facebook a furt mu psala nějaký jako vzkazy a všichni jako litovali, takže ona byla středem pozornosti. A v tu chvíli je ta žaloba vykresluje jako frérku, který celou dobu šlo jenom o to, aby konečně měla tu kýženou pozornost, aby někdo litoval, aby prostě se o ní mluvilo, psalo. Dokonce založila událost na Facebooku Homers for Conrad, což měl být jako turnaj, na kterým si měli vybírat peníze na Royův pohřeb a ona to uspořádala ve městě, kde žila ona, ne on. Mm-hmm. A byl použitej v té obžalobě přepis komunikace mezi ní a nějakým jako kamarádem nebo spolužákem, proč to jako neudělá ve městě, kde žil on, když by to dávalo smysl, tam on má ty kamarády a ona, no ale přece mi nevezmeš tu slávu, jakože haha, reaguje tak jako zvláštně, jakože si řeknete, no tak to je teda, ale jako teď fakt nechci říct to slovo, ale no, prostě si řeknete, no tak je to jako mrcha, takže je to jasný, ona chtěla, aby všichni litovali prostě a je to prostě frérka, která si s ním prostě vymetla, využila ho a teď jako si chce jako užít teda
tu pozornost, dokonce jsou i fotky z té akce, kde ona se všema fotí a směje se na těch fotkách. Užívala si to teda, jo? Oni si to jako užívala, takže rezime tady té prezentace je, že to je zvrácená sociopatka, která prostě si nebyla schopná najít kámošky a tak na to šla jako oklikou přes svýho kluka. Dost hrozný za mě a zvrácený je to, že v době, kdy už Roy seděl mrtvý ve svém autě, psala jeho ségře. Jakože kde je Roy, jestli už ho našli, že jí to je moc líto, že se snažila udělat maximum, stejně jako celá jeho rodina. Dokonce jim napsala, jestli by se nemohla zastavit druhý den jako k ním. A teď ta ségra říká, ona u nás do té doby nikdy nebyla. Vypráví třeba jeho máma, jakože já ji nikdy neviděla, takže vlastně jako věděla jsem o ní, že si spolu jako píšou, ale nikdy u nás nebyla. Ona najednou napíše, jestli se nemůže zastavit. Pak zjišťovala, jako, kde bude pohřbený a kdy a tak, jestli byla otevřená rakev, oni psali, že ho jako spopelní. A ona si by nemohla dostat trošku toho popela. Je to prostě takový, jako, že si říkáš, no holka, tak to už je jako trošku moc. Už opravdu v té hlavě to máš jako pomotaný. Obhajba Michelle Carter trvala na tom, že ale žalobce nepředložil veškerou komunikaci. Jako když si to takhle sesumírujete, tak samozřejmě je to jasný. Sociopatka, blázen, půjde prostě bručet na doživotí, protože prostě je labilní. Na začátku totiž jejich komunikace ho nabádala k tomu, aby vyhledal pomoc. A oni opravdu jako ukazují ty SMSky a tu komunikaci a frérka opravdu takhle. Musím říct, že v některých reakcích na jeho zprávy měla jako svatou trpělivost. Jakože, když byste si mačkali tady taky ten bod, jako co vás jako uklidňuje, jakože proti tomu, aby vám praskla céva, tak už budete mít důlek v tom čele, protože prostě to s ním bylo jako náročný, protože prostě byl psychicky nemocný a byl opravdu náročný, takže vy nevíte, on si ji třeba přestal vozívat. Takže ona jako se bála, že si něco udělal, takže ho prostě hledala, že jo, pak mu furt psala, prosím, ozvi se mi. Několikrát se to stalo, takže frérka úplně vycukaná, nervy v kýbli. A teď jako nezapomeňte na to, že i ona trpěla psychickou nemocí. Takže ona místo toho, aby třeba potkala někoho, kdo jí z toho vytáhne, nebo respektive s ním bude žít normální život, bez nějakých takovýchhle... Myslím si, že jakýkoliv výkyv a stres v době, kdy berete nějaký takovýhle psychofarmaka, vás můžou rozhodit. Tak to jako je. A místo toho, aby ona žila nějaký pohodový normální život a brala ty léky, aby byla schopná fungovat, tak se našla člověka, který byl ještě labilnější než ona. A jako držela ho přitom, jo. No, ale je to děsivá kombinace, no, když vlastně máš vedle sebe člověka, který ti ještě vlastně stahuje. Úplně jako. Velkou roli v tomhletom případu, aspoň teda za mě, a věřím tomu, že i ovlivnil hodně jako rozhodování toho soudce, byla a doktor Peter Bregin, který je uznávaný odborník v oboru psychiatrie a u soudu vypovídal o vlivu léků, těch psychofarmak, na stav mladistvých lidí. A on přišel s vysvětlením ohledně toho Prozaku a té bulimie, že vlastně ten Prozak vůbec Michelle neměla brát. Popsal stav Michelle jako neumyslnou intoxikaci, kdy si to tělo s těma psychofarmakama neumí poradit. A vy se dostanete do stavu jako hypomanie, kdy prostě vám to v té hlavě jako jede tak nezadržitelně, že vy s tím neumíte pracovat. A on ten stav třeba říká, že je poznat z její komunikace SMS-kový v ten den, kdy on se teda, že se jako zabije, takže on nám od rána píše a už si skoupil ten generátor, už prostě jedeš, už jsi v autě, on furt je doma a ona mu jako píše každou hodinu a je úplně jako posedlá prostě tady tím. A on říká, že takhle přesně se to projevuje, že vy máte v hlavě něco jako nalajnovaného a vlastně kdokoliv vám to zkazí, nebo vás jako zastaví, tak vy z toho úplně jste jako rozhození a nejste schopný jako zastavit tu hlavu. A hlavně, co je podstatný, neumíte rozeznat, co je dobrý a špatný a co je realita a co je fikce. Takže v době, kdy se ten Roy chystal zabít, ona teda podle něj projevovala tu hypománii a v tu chvíli přece nemůžete jako ani nikomu pomoct jakoby v tu danou chvíli. Když bychom se na ten případ podívali jako v širším slova smyslu, tak nejen ta Michelle ale sehrála svoji roli. Oni jako řešili samozřejmě, protože ona byla obžalovaná z toho neumyslného zabití, což je jako to, že vlastně nezasáhnete a nezachráníte jako někomu život. Já si myslím, že když byste chtěli na někoho ukazovat, tak těch lidí, na který můžete ukázat, neříkám, že na ně ukazujem, anebo že to tak je, ale je jich víc, třeba ta máma. Ukáže se, že ona přijde do jeho pokoje, on má v počítači otevřenou stránku, která pomáhá nebo napovídá, jak spáchat sebevraždu různýma způsobama, bezbolestně, blablabla. Ona si to přečte a nekomentuje to.
Ona s tím nic nedělala, jo? A já za mě, po tom, co se ten kluk pokusil už 4x zabít, bych ho svázala, odvezla v autě do nějaký psychiatrický léčebny a tam bych ho prostě nechala zamknout. Ne, jako opravdu, když tohle bych našla v počítači u svého dítě, tak okamžitě bych to nějakým jako, způsobem řešila. Tak no. Samozřejmě, já jsem teď chytrá od toho stolu. Je možný, že ona si myslela, nevím co, nevím, co by si myslela. I jako u člověka přece, který je zdravý a který nemusel v minulosti spáchat žádnou sebevraždu, vás to jako rozhodí. Ale i kdyby si můj, nic. I kdyby si můj mladší bratr četl, jak rozřezat člověka ze srandy, protože se hrál PlayStation na PlayStation hru, tak i tak to řeknu našim, ať s ním jako promluví a zjistí, i když by to mohla pak ve finále být jenom sranda. Jo. Prostě... Ale není to o tom, že bych já ji chtěla osočovat. V žádném případě. Nikdo do hlavy nikomu nevidíme. Ona si to nese celý život. Trestem pro ní je to, že přišla o syna. Ani, já to nemyslím zle vůči ní, jenom abyste mě pochopili. Jako ukázat na to Michelle a říct si za to můžeš je prostě podle mě hrozně jednoduchý. A druhý člověk, na kterýho by se dalo takhle ukázat, byl jeho otec. Protože oni, když se rozvedli, tak se došlo k její hádce, jako by nemohl hádce mezi ním a tím tátou. A oni se poprali. A kluk skončil na policii u výslechu, kde svědčil proti vlastnímu otci, který ho zmydlil, takže měl prostě modřiny a tržní rány v obličeji. Ten táta v tom dokumentu vypovídá, brečí, je prostě na něm znát, že jako přišel o syna, pro boha je to strašlivý, ale říká, on na mě vystartoval a já mám prostě výchovu od svého otce danou, takže na svého tátu nikdy nesmí vztáhnout ruku. Když je na něj vztáhneš, tak ti ten táta musí dát najevo, že to bylo naposled. Takže jsem z toho jako pochopila, on to tam moc nechce rozebírat, že on měl nějaký jako výlev a ten táta ho chtěl jako srovnat a poprali se. Neobvinuju ho, jenom jako říkám, že to je prostě další moment, na který, když byste se zaměřili, můžete na něm stavět. Jo. Zajímavý názor na celou věc přinesl novinář magazínu Esquire, který o celém tom případu psal pravidelně a všimnul si hrozně zajímavých věcí. Třeba toho, že Michelle milovala seriál Glee. A často sdílala fotky hlavní hrdinky na své sociální sítě a pak, jak když se zveřejňovaly ty přepisy těch SMSek, tak i v té komunikaci s Rojem často citovala ty její láskyplný vyznání, což je jako dobrý, byla to teenagerka, tak si řekne, no tak fajn. Ale zvláštní na tom je, že Cory Monteith, což byl partner Lea Michele, která hraje tu hlavní roli v tom seriálu Glee, nespáchal sebevraždu. A oni v reálném životě byli pár. Já vím, no. Takže ta holka pak obchází ty média a je ta truchlící přítelkyně. Jo, tak, ale... A ona teda tak třeba to jako prožívala, to jako chápeme, jo. Ale celá ta teorie za mě začala být ještě šílenější, když teda zjistili, respektive ten novinář zjistil, že pár dní před Rojovou sebevraždou vyrazila Michelle do kina na film Hvězdy nám nepřáli. A tam ten hlavní hrdina chce spáchat sebevraždu v autě a ta jeho holka zavolá policii a zachrání. No. Mm-hmm. Takže mě, a předpokládám i vás, napadá naprosto logicky otázka, jestli ona neměla v plánu si sehrát tuhletu scénku, ale jak už měla ty prášky, nebo prostě se to v té hlavě neseplo tak, jak mělo, tak to třeba nakonec nezvládla. Je to tam... Nicméně, žaloba teda to nakonec nějakým způsobem vykonstruovala tak, že Michelle byla uznána vinou z neumyslného zabití a měl probíhat teda soud, který rozhodne o tom trestu. Magazín People pak v článku o soudním procesu citoval soudce Monize, který došel k závěru, že činy Michelle Carter a naopak pak ta nečinnost ve chvíli, kdy měla povinnost vůči tomu Rayovu mu spíš pomoct a povzbudit ho, tak ještě víc jako podporovala vlastně to toxické chování, který jako měl a vlastně mu tím jako uškodila. Logicky se nabízí jako otázka, když půjdete okolo někoho, kdo stojí na mostě a vy mu řeknete skoč z mostu a on skočí. Jako neřekla to 12-letýmu dítěti, nedržela ho tam násilím, nebyla na místě, nedržela mu u hlavy zbraň. Jo, rozumíte, těch momentů, já vím, na kterých jako... Míříš, no. Ona je toho... Nebo když řeknete někomu běž a vykrať banku, nebo přepadni banku, vy půjdete a vykradete tu banku, tak za to můžu jako já, protože já vám to řekla. Jo, ta hranice je prostě tenká, no. Strašně tenká. V únoru 2019 nejvyšší státní soud Massachusetts zamítl její odvolání, protože oni se odvolávali, a soudce nařídil Michelle nástup k výkonu trestu. Michelle bylo v té době 20 let, při tom rozsudku plakala a opět jsem se dostala do bodu, kdy ty články, které jsem já četla o tom,
popisovali tomu šel, že nehnula ani brvou. No. Že ty se tak tvářila prostě, že jí to je jedno. A přitom tam před váma stojí holka, která evidentně jí jako dotýká v té hlavě, že se jako děje, že tohle se opravdu děje a že opravdu v tom vězení může skončit. A ta žalobkyně pro ně chtěla 20 let. 20 let? Chápete, jako... To nedostali ani někteří vrazi, kteří uškrtili svou přítelkyně. No. Nevzala zbraň a nezastřelila nikoho. 20 let. Nakonec byla teda odsouzená na 2,5 roku vězení. Trestci odpykala ve věznici v Bristolu. Podle svých právníků teda za mřížima využívala služeb knihovny, chodili za ní návštěvy, ale to je všeho, co se stalo. S tím, že oni podali pak další nějaké odvolání, ale ten soud se tím... odmítl zabývat, ale tak či tak nebyla tam moc dlouho, 23. ledna 2020 byla propuštěna po 11 měsících v tom vězení. Nedohledala jsem, co s ní je teď, což asi chápeme, protože prostě... Stáhneš se do ústraní. Myslím si, že zažila takovou šikanu, ona šla tam k tomu soudu a tam na ně lidi rvou za pse a tak, no prostě chápete, teď je 20, je jí prostě 20. No. Ale dopadlo to s ní, teda to měla ještě dobrý. Ona teda popisuje, že v tom vězení byla jako zdvořilá, že nedělal žádný problémy, že i pracovala. HBO teda vydalo o tomhle ten dvoudílnej dokument I Love You Now Die, dokumentoval versus Michelle Carter, čili stát versus Michelle Carter. V srpnu 2020 pak napsala časopis Variety, že se o Michelle Smart chystá film The Girl from Plainville a Michelle by v něm měla stvárnit Elle Fanning. Co se týká nějakých konkrétních údajů, tak 13. července 2014 v 18.28 Roy Conrad zavolal Michelle Carter, hovořili spolu 47 minut, během kterých teda Roy zemřela a byl to poslední hovor v jeho životě. Teda, asi upřímně nevím, jak se k tomu postavit, no. Je to jedna strana... Na začátku, když jsi to vyprávěla, tak jsem měla úplně jasnou představu o tom, co si o tom myslím. Ale teďka ke konci jsem taková na váškách, no. Je to... Víš, že to si totiž řekneš něco, řekneš si, ty brďo, a proč mu nepomohla? A hled na to zápětí máš odpověď, protože to a to. No jo, ale proč to? A zase na to zase najdeš stejně nějakou odpověď, takže... No, ale kdyby za mě, kdyby... Já jsem o tom fakt jako přemýšlela hrozně moc. Za mě, kdyby nebrala ty léky, tak bych si řekla, jo, tak jsi jako mrcha. Ať už máš jakýkoliv důvod, tak prostě máš v tom jako nějaký prsty. Ale ona ty léky brala a bere je doteď. A jestli se fakt může stát taková jako reakce toho těla, že můžeš... A v té hlavě prostě, když to nemáte v pořádku, tak přece nemůžete pomáhat ještě někomu dalšímu. A druhá věc, to je jako moje domněnka. Proběhla tam v té komunikaci i jakoby konverzace o tom, kdy on jí píše z nemocnice, kde byl potom i pompovaným žaludku, jak spolikal ty aspiriny, že viděl v noci ďábla. Že jako se mu zjevuje ďábel a tak, ona mu píše, že ho občas taky jako vídá a on jí napíše větou. Kdo není zločinožrout, toho by to možná netrklo, jo. Ale mě to teda zaujalo, kdy on jí říká, že teda ten ďábel mu pořád opakuje, že má všechny zabít. Takže já tvrdím, že kdyby se tohle nestalo, tak bychom o nich podle mě vyprávěli v úplně jiném příběhu, který by mohl skončit mnohem hůř. To je můj názor. Protože ten odborník... Oni si podporovali v těch vlastně naprosto jako, těch chápete, stavech. Když vám jako říká Satan všechny zabij, tak to není dobrý, ne? To ne. Tak to není dobrý. A ten odborník tam právě říká, že vy když máte tyhle ty stavy, že hlavně... v tom teenagerovském věku se vám ten mozek jako dovyvíjí a vy pak trpíte přeludama, že tady ty léky, které oni jako brali, v podstatě způsobují nějaký jako přeludy a hlasy a tak dále, máš to vůbec nevíš. A máš člověka, který tě vlastně v tom jako utvrzuje a potvrzuje ty tvoje nějaký halucinace a tady ty věci. Ach, jich jo. A mně je líto. Já jako vím, že tady flušem jako vždycky na všechny okolo, ale mě je tý holky líto, protože neumím si představit, jak se z toho vězení pak jako vrátí domů a nenávidí celá země. Teď potom vyšel nějaký dokument, který ve finále jako je k jejímu prospěchu, ale opět otevře ty starý rány, které nejsou ještě až tak zahojený, protože to je poměrně nedávný případ. Ale co jako budete dělat? Seděli jste rok v kriminále, teď máte nějaký jako psychický problémy a ona je prostě hezká mladá holka a ten život je jako zničený.
Takže doufám, že máš nějaký pořádný masakr. Mám strašnej. Mám taky lidi, kteří to neměli v hlavě v pořádku, ale nebylo to, to jak příběh tady Michelle, která to mohla mít pod lékama, ale tohle to prostě byly prostě paka, no. Ale pozor, nebylo to, že byli nemocní, prosím vás, prostě to neměli hlavě v pořádku a byli to uchyláčci. Bude to rodina kanibalu, těší mě. Oh yes, tak jdem na to. A já bych vám chtěla říct, že pokud vy u toho budete odbědvat, tak si to možná odložte na potom, protože toto je po dlouhé době zase takovej blitek. Já prostě nevím, jak jinak to nazvat. Stará dobrá zločinu žroucká. To je prostě, že si říkáš, cože, jako vážně. Takže případ, který někdo nazývá rodina kanibalů, jo. Jsou tam dva hlavní představitelé, byl to manželský pár Dimitri a Natálie. Dimitri se narodil 28. ledna roku 1982 v Rusku a hned potom narozením... Jo, my si tady musíme spravit mikrofony nevrychle. Já jsem to nechtěla trát. Chtěla jsem se tě zeptat, jestli jsou z Ukrajiny, protože ty kanibalové to je a Rusko. No, tak Rusko, tak. No. My to tady všechno opravíme. Hele, podle mě... A jestli nám budete psát, jestli to opravíme, ne. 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 A dokonce, no já to říkám nebudu, protože pak byste se na to zaměřili, nechám to ležet. Ale já pravidelně sleduju na National Geographic, prosím vás, pořád jak se to dělá. Evidentně opravit mikrofon nebyla. Evidentně jsem ještě nedošla k dílu, jak opravit mikrofon, tak ono by to stačilo utáhnout, že jo. Ale nosím já snad v kabelce šroubovák. Nebo šroubovák. Si to normálně přidržíme tak. Počkej, tak zase nejsme... Tak, můžeme. Takže Dimitri, narozen v Rusku, 82. Měl celkem hodně náročný dětství, protože hned potom, co se narodil, tak šel do dětského domova, protože jeho matka nebyla schopná se o něho postarat. A v tom dětském domově nebyl dlouho, byl tam 3 roky a potom si ho adoptoval manželský pár. Jmenovali se Světlana a Vladimír. Tak. Rodina to byla úplně milující, prosím vás. A jsem si říkala, jak se z toho může stát zase takovej masakr. V té rodině teda mu poskytli příjemný domov, hlavně milující rodinu. A on, i když byl ten Dimitri takovej hodně plachej a hrával si hodně třeba často rád sám, neměl moc kamarádů, tak to dětství bylo normální. Měl třeba hrozně rád zvířátka, což většinou u těch vrahů víme, že zvířata jsou první terčky takovým pokusům, co se vražd týče. Ale Dimitri měl zvířátka moc rád. Ale nic netrvá věčně a ani tady ta rodinná idylka netrvala věčně, protože když bylo Dimitrimu 15 let, tak jeho adoptivní matce byla diagnostikována rakovina, na kterou teda ale brzy zemřela. A když říkám brzy, tak to bylo hodně brzo. Oni respektive hned jak to zjistili, tak ona do týdne zemřela. Bylo to fakt hodně rychlý. A ten jeho otec adoptivní to musel podle všeho asi hodně špatně nést a doslova mu, jak se říká, ruplo v bedně, protože on na toho Dimitrio začal být hrozně agresivní, všechno mu vyčítal, byl zlej, dokonce ho snad byl. A když mu právě bylo těch 15, tak on ho vyhodil z domu se slovy, že tady už není vítanej. Asi prostě 15-letý dítě. Takže se ocitl na ulici. A aby mohl přežívat, tak začal krást, ať už v obchodě, nebo kradl třeba i auta a snažil se nějakým způsobem udržet při životě. Nakonec ho tady ty krádeže teda dohnali, oni ho zatkli a šel do nápravního zařízení. Hrozný pro něj muselo být to, že on když byl zavřený, tak v tu dobu mu bylo 16 a teď vidíš ty ostatní děti v tom vězení, kde za nima chodí třeba ti rodiče, nebo tam chodí ti prarodiče, nebo kamarádi a za tím Dimitrim prostě za celou dobu nepřišel nikdo. Což si myslím, že taky jako na psychiku pro to dítě není úplně jako nejlepší. No ovšem, co se nestalo, pustili ho a on si řekl, že teda se zkusí postavit na vlastní nohy. Našel si práci, tu si opravdu našel, začal pracovat jako dělník a byl z toho hrozně nadšený, protože konečně si mohl pořídit střechu nad hlavou, měl kde bydlet, měl si na co kupovat jídlo. A v práci to teda jako šlapalo, jakž takž, ale v osobním životě už to tak nebylo, protože neměl nikdy přítelkyni, ti jeho spolupracovníci ho měli za takového divného tichého podivína a moc se podle všeho ani o sebe jako nestaral, nedbal úplně o vzhled, takže to pro ty borce v té práci taky nebylo úplně hezký a hlavně všem, mě to teda nepřijde divný, ale všem to divný přišlo, že on hrozně často chodil vymetat jako bary a byl tam s těma ožralýma lidma a vždycky jako se k někomu přifařil, kdo tam kalil, ale on nikdy nepil, že málo kdy pil a všem to jako přišlo strašně divný, jakože hej, ten je divný, ten chodí do baru a nepije.
Což jako... Já co tam s ním jako dělal? Se jenom přidal k skupince prostě. Se jako přidal a chtěl, a on podle mě chtěl hrozně navázat nějaký kontakt, ale jo. Nikdo se s ním nechtěl bavit, no. Ale nepil, já třeba kolikrát já chodím po barech a nepiju, protože řídím. A taky si, tak jako se připojíš k svým skupinkám? K svým skupiny, ale... Můžu počítat s tím, že budeme přátelé. No, a když byl jednom v takovém baru, tak potkal Natálii. Natálie byla taky Ruska, která byla o něco starší jak on, byla starší o 7 let, narodila se v 75. A co se jeho života týče, tak žila se svojí matkou a babičkou, ale z nějakého důvodu ta matka, když byla dítě ta Natália, tak ji opustila, takže tu výchovu nechala jenom na té babičce, která ale tu roli té matky převzala jako dobře, snažila se jí dobře vychovat, jak nejlíp to půjde. A ta Natálie měla na rozdíl od toho Dimitriho hodně velký cíle, protože se chtěla stát lékařkou. A vystudovala střední školu, pak šla hnedka studovat zdravotnickou školu, při studiích pracovala jako sestřička v Krasnodaru a tady potkala svého prvního manžela. Bylo jí 23 let, když se rozhodli, že se vezmou. Takže chápeš, budoucí doktorka. Teď si našla, on byl nějaký oficír, on byl policista. Oficír. A dokonce tak, že se vzali, měli spolu i dítě, splodili syna, takže nádhera, ale dlouho to taky netrvalo, protože on neopustil. On celou tu rodinu, ten její manžel opustil, takže ona zůstala úplně sama a byl to pro ní asi největší životní zlom v jejím životě, protože nedokázala se podle mě s tím úplně smířit, že zůstala s tím dítětem sama a začala hodně pít, ale pila jakože fakt dost, taky do toho začala brát drogy, takže se pak dostala do nějakého stádia, kdy už absolutně nevíš o světě. Nikde jsem se nedočetla třeba, jak to v ten moment bylo s tím jejich synem, protože byl, že jo, větší, ale nikdy ho jako nesebrali. Podle mě tam třeba hrála roli jako rodina její, že jí třeba pomohla nebo kamarádky, ale to dítě jí nikdy neodebrali. K tomu se ještě dostanu, k tomu synovi. No, takže byla permanentně sjetá nebo opilá a došlo to nakonec až do nějakého bodu, kdy ona si asi sama v sobě řekla, že už by bylo jako potřeba vyhledat odborníky. A tady to si dobře zapamatujte, protože k tomu se úplně na konci vrátíme, protože je taková konspirační teorie. No, šla prostě na psychiatrii s tím, že má pocit, že má nějakou psychickou poruchu a potřebuje jako vyléčit, vyšetřit, co se děje a to. A ti odborníci, teda samozřejmě ti doktoři tam jako přijali, měla několik testů, podrobili strašně moc vyšetření, ale nic se nezjistilo a řekli, že je úplně zdravá. Takže tam nezůstala a chlastala vesele dál. Konec příběhu. Ne. Takže pila dál, nemocná nebyla, vyhodili z práce, což si přihla to znovu, trojnásobek. Ale... když hodíte do práce tanečním krokem, ono je to trošku podezřelý. Mě přijde hrozně vtipný, že já už tady 3 minuty jenom mluvím o tom, jak chlastala. No, ale fakt to protože, tak bylo. Protože ty se v ní vidíš. No, takže vyhodili z té práce a ona začala vymetat bary. Už chodila teda jako hodně do baru a tam vlastně teď si nám to... Já předtím chlastala doma teda. Asi doma, nebo v parku, nebo v té práci. A když vyhodili z té práce, tak musela chlastat v barech. A teď se ty dvě dějové linky takhle střetnou, protože Dimitri byl jednou takhle kalit, když nepil teda, že jo? A Natália taky byla kalit a oni se setkali. Ten večer se dali do řeči, neskutečně si sedli a měli se pořád o čem bavit, měli toho spoustu společného a začali spolu opravdu nakonec chodit. A po krátké chvíli, co spolu byli, tak mu ta Natálie řekla, že její manžel zemřel, lhářka jedna proradná. No ale v podstatě, jako když ji opustil, tak pro ně mrtvej byl, ne? To je pravda. Takže zemřel a že se může jako nastěhovat k němu, že tam má místa dost. S čímž samozřejmě Dimitri souhlasil. Počkej, k němu nebo k ní? K ní. Jo, ty jsi řekla k němu totiž. Aha, takže k ní. Což se mu to jako líbilo, že jo, takže se k ní nastěhoval, byli spolu 5 let a rozhodli se, že se vezmou. Takže tomu dávali jako celkem čas. No a samozřejmě, jak víme, tak Natálie měla toho syna. A syn samozřejmě to uběhl nějaký čas, takže syn vyrostl a on naprosto nenáviděl tu matku v tom, že byla permanentně opilá. Evidentně se to s ní táhlo jako dlouho. Samozřejmě, když pak byla starší, tak se trošičku dala dokupy a on měl pořád v hlavě zafixovaný to jeho strašné dětství, když vidíš svoji mámu permanentně zdrogovanou nebo opilou. Takže hned, jak to bylo možný, tak ten její syn odešel z domu a utekl od ní. Což pro Dimitriho byl ten moment, kdy si řekl, hele, co kdybychom se přestěhovali na jiné místo, začneme žít znovu a bude to strašně super. Natálie souhlasila a to se taky stalo. Teď se hodně posuneme.
přesuneme se do 11. září roku 2017. Střih. Prosím vás, a teď to přijde, já jsem se na to strašně těšila, jak vám to povím. Takže, 11. září roku 2017, což prosím vás není tak dávno, tak pracovníci, kteří pracovali na opravách silnice, tak našli v okolí telefon, jo? A kluky nenapadlo nic jiného, než se do toho mobilu podívat, protože tam asi nebyl kód, takže se podívají. Podle mě kluci čekali, že tam budou nějaké nahotinky nebo nějaká hezká mladá studentka. Kdyby ten mobil nechali ležet, udělají líp, protože tam našli něco, na co nebyli fakt jako připravení. V tom telefonu totiž byly fotky jakýhosi chlápka, který se fotí s částmi lidských těl. A šlo o selfiečka, třeba jak má lidskou ruku v puse. Selfiečko. Nebo tam byla vyfocená lidská hlava. Bylo tam strašně moc takových jako selfieček. A samozřejmě, když tohle najdeš, tak jsi v šoku, takže samozřejmě kluci okamžitě skontaktovali policii, ti za nimi přijeli, zabavili ten telefon jako důkaz a když přijeli na to místo, tak kontrolovali, jestli fakt tam ty fotky jsou, jestli si to borci nevymysleli. Takže to začali projíždět a opravdu se to potvrdilo. Našli tam, jak ty fotky, co říkali ti pracovníci, že tam jsou, tak tam byla navíc i třeba, bylo tam selfie s ženskou uřízlou hlavou a ta fotka vypadala tak, ženská uřízlá hlava a ten dotyčný, ten muž, který se s tou lidskou hlavou fotil, tak měl svoji ruku narvanou v její puse. Jako nepochopíte. Nakonec teda těch fotek bylo spoustu, byly tam třeba jenom tak vyfocená třeba ruka nebo ucho nebo různý části těla, taky tam byly jako různý paruky. Slovo paruky si zapište za uši, protože to vás taky vyvedu hezky z omylu. Já vím. Ty víš. A oni taky ví. Různý paruky. Ne? Samozřejmě pro tu policii bylo teď nejdůležitější zjistit, komu ten telefon patří, což v dnešní době není taky, jako, není tak, nechtěla jsem říct jednoduchý, není to tak těžký, tak byla tam SIM karta a oni teda zjišťovali, jakomu to nepatřilo, panu Dimitrimu. Okamžitě ho jeli zatknout, vzali i jeho ženu Natálii a oba je vzali na výslech, každýho zvlášť, aby vlastně měli jistotu, že budou opravdu vypovídat pravdu. Nejdřív vzali na paškáltu Natálii a prostě jí řekli situaci. Hele, tvůj manžel měl prostě v mobilu tady ty sajrajty, je to prostě divný, co to je, víš o tom něco, prostě nějakým způsobem konfrontovali. A taky se jí třeba ptali, jestli někdy měla pocit, že třeba ten manžel před ní něco jako skrývá. Oni nehráli absolutně s tou možností, že by třeba ta ženská v tom mohla mít prsty, takže na ní šli jako takhle. Ona pořád jako tvrdila, že nemá páru, jako co to může být. A jim se nezdála jedna věc, že oni když jí ukázali ty fotky a vidíš takhle svého manžela s lidskou rukou v puse. Go. Takhle, když bychom my ženský našli svého manžela s lidskou rukou v puse, jak se zeptáš, co to bylo za ženskou? A ona ta nata. To je naše ženská natura, ne jakože je useknutá ta ruka. Co to bylo za couru? A teď ona na to jako reagovala, jakože, no blbý, no, jako nereaguješ takhle normálně. Takže to jim přišlo divný, takže začali být na ně jako trošku ostřejší, aby z ní něco dostali. Co Natálie si vymyslela asi ten nejpitomnější příběh, co mohla, protože si vymyslela, že prej, to bylo tak, že ona šla jeden den domů a měla ten mobil toho Dimitriho. A ona říká, no já jsem tak šla jako domů a najednou jsem udělala mrtvolu. Tak jsem si šla vyfotit. Pak jsem šla domů zpátky. A oni, jako vážně, jste šla domů, potkala mrtvolu k naselnici. Normálně jdeš a potkáš, hodíš selfie a jdeš, jako. Tak tohle to si slečna Natálie vymyslela, takže to pro policii bylo jako jasný důkaz toho, že to nebyla nejostřejší pastelka v penále, teda. To nebyla. Policie nakonec teda provedla domovní prohlídku, která velice pomohla. Nestačili se teda divit, protože když tam vešli, všude obrovský bordel, prostě odpadky, špína na zemi, smrad, prach, humpl. A během té prohlídky narazili na takový ten, já tomu říkám bordel šuplík, to je takový ten šuplík, co máme všichni doma, většinou je třeba v kuchyni nebo je v předsíni a tam prostě nahážete všechno. Když něco nemůžete najít, je to bordel šuplíku. No tak, tam byl takový bordel šuplík, oni ho otevřeli a tam bylo spoustu mobilních telefonů a foťáků. Těch mobilů tam bylo třeba 10, jo? A samozřejmě začali zkoumat, co na těch foťácích a telefonech je. A co tam nebylo, bylo tam samozřejmě spousta fotek. Policie je prošla
A největší bizár na tom všem je ten, že tam byly normální fotky, prostě Natália a Dimitry s partou přátel. Jedeš, raz, dva, tři, pic, hlava, noha, ruka, jedeš dál. Natálie s kámoškou u fontány, Natálie s kámoškou u pici, pic, pic, ruka, hlava. A teď jako... Pic, pic, ruka, hlava. Ale ne, ale chápeš, teď jako ti policajti jim hlava nebrala, jako to, co to je, jako co to je, že tady máš jako fotky s přáteli a pak tam máš selfiečka s mrtvolou, nebo kdyby s mrtvolou, ale s částmi lidských těl. No, takže samozřejmě jako hrozili a to není to nejhorší, milí moji. Policie totiž hledala dál v tom domě a pak narazili teda na další věc. Ještě než vám to řeknu, tak tam byla jedna extrémně brutální fotka, kterou není těžký najít, protože nakonec celý ten případ, protože byl hodně medializovaný a ty fotky, které měla ta policie, tak z nějakého nepochopitelného důvodu utekly ven. To jsme překvapení. Takže když jenom zadáte Dimitry a Natália jako fotky. Tak vám to napřed to najde 91. snoubence na TLC a pak vám to najde. Já jsem myslela, to není, že se zbliješ. To je takový ten pocit, že máš husí kůži a prostě na to čumíš. Hmm. Je tam jak fotka, jak pan Dimitry drží uříznutou ruku v puse, bez cenzury. Odemkni mi to. Tak. Já to jdu hledat. Podívej se na pana Dimitryho. Tak je tam Dimitry fotka, a Natália, jo? Jo, ano, píš Dead Photos. No a prosím vás, teď je to tady. Našli tam fotku. Byla to fotka uřízlé mužské hlavy. Byla položená, poslouchej, než to najdeš, byla položená na stříbrným podnosem. V očích měla olivy a kolem té hlavy bylo vyskládané ovoce. Já mám pocit, že to byly pomeranče. A, což vůbec nemělo spát, protože tam bylo ovoce. Ty si to teď najdi a když to zadáte to jméno, tak přesně tato nechutná fotka toho pána na stříbrným podnose vám vyjede. Ne, počkej, fakt jo, počkej. Najdeme. Jen ty, jak povídáš, tak já jsem... Fuj. Počkej, tady jsou nějaký utopenci ve sklenici. Moment, hledáme. Já jsem to napsala špatně, Dimitry a Natália, tak. Tady má tu ruku, tady je to hlava. Už ho máme. To jsou pomeranče. Mandarinky nebo pomeranče, no. Co mě teda trošku zaráží je, že nejsou voloupaný. Hele, na fotku dobrý. To bych aspoň nakrájela, ne, jako víš. No. A no hruza, ale a teď jdu teda k tomu, ještě se na to nedívej, ať nemáš spoiler. Teď jdeme k tomu dalšímu. Během té prohlídky našli v kuchyni ženskou paruku. Když jsem říkala paruka, tak není paruka jako paruka, protože tohle sakra nebyla paruka, to byla prostě část vlasů z lidské hlavy. Takže ty lidi skalpovali. Takže jim, víme, co to je skalpování, prostě jim to takhle uřízli a utrhli. A tam bylo spoustu takových paruk, respektive oskalpovaných žen. A tady ty vlasy ležely u lednice a otevřeli lednici. No tam teď koukám. A tam teď koukáš. Prosím vás, v lednici byly části lidských těl v solném roztoku a ty to máš přímo na té fotce, tam jde vidět dole pod tím, no. Že tam je i to kůže. No a to mi prostě, počkejte, to, a já to nechápu, jo, tam je třeba miska s nějakým zbyt. Takhle, jako ten bordel. No. Proč třeba neplatí to, že když jsi jako kanibal, tak máš třeba doma uklizeno. Jo. To má jako spojitost, nemůžete tu ledničku umejt, nechápeš, a ty tam je normálně na té poličce fláknutý prostě kuře. No a oni si ti policajti mysleli, že syrový, že nebo... třeba půjde o kuře, chápeš? No, což se ukázalo, že nebylo. Našli celkově, ono to všechno bylo naložené ve sklenicích, jak když si třeba broskve zavařujete, takhle to nějak vypadalo. Našli celkově 19 částí lidský kůže, 7 částí těla navíc se našla v kuchyni teda a něco na tebe, našla se i kuchařka. Ale aha, ne tak ledajaká kuchařka, protože sama Natálie tu kuchařku napsala a byla to kuchařka z recepty, jak nejlépe zpracovat lidské tělo. Napsala ji sama Natália a našli se dokonce i videonahrávky, kde se učí, jak správně opracovat lidský maso. Počkej, takže ona byla youtuberka ještě. Ona si to točila tak takový videotejpíčky pro sebe. Je to, že youtuberka Natália. No a tady po té návštěvě teda policie, OK, I'm done. Máme, co jsme chtěli. Ta Natália teda zamířila opět rovnou k výslechu, kdy konfrontovali s těma fotkama, jakože co to má znamenat, že máš prostě v mobilu fotky s kamarádama a pak je tam lidská noha. Prosím, vysvětli mi to. No a ona pojmenovala, že všech těch 30 lidí, co se na těch fotkách jako otočilo, tak zabili a snědli.
zabili a snědli. A všechny ty jména, co řekla, tak zrovna v ten moment byly opravdu na seznamu pohřešovaných. A důležitá ještě informace, jak jsem říkala, jak prohledávali ty fotky, jak tam byl ten pán s tou hlavou na podnose, tak prosím vás, ta fotka byla z roku 1999, 28. prosinec, a my jsme v roce 2017, takže policie sakra doháje. Vy jste tady jako řádili tak dlouho. Co se týče toho Dimitriho, tak ten policii řekl, že oba dva s tou Natálí, s tou jeho ženou, tak byli na seznamce a na té seznamce tam byli z toho důvodu, aby si tam našli oběť. A co se týče toho ztraceného telefonu, tak on říkal, že právě 8. září 2017 tak šel na schůzku s jednou tou ženou, byli v baru, asi slovo dalo slovu, šli k ním domů a zrovna ten večer prej Natka strašně žárlila, jakože byla úplně vypruzená, že ten Dimitri je s nějakou kočkou. Každopádně nemusela vůbec žárlit, protože Dimitri ji napadl a ubodali k smrti a přidala se nakonec i prý tého žena, ta Natálie. Nakonec ji skalpovali a vše to fotili na ten telefon. A ten telefon pak vlastně ztratil. No takže tady potom všem je potom výslechu oba dva zatkli. Natálie se bránila tím, že má psychický problémy a že nevěděla, co dělá. A pořád vykřikovala, hej, já mám záznamy, já jsem se snažila léčit. A teď je právě ta konspirační teorie toho, že ona už dopředu třeba věděla, že má nějaký takový jako choutky, ale přesně není to jako podložený, to spíš tak už lidi začali jako zkoumat. A že si třeba jako mysleli, aby pak měla do budoucna prostě lejstro na to, hele, měla jsem nějaký špatný myšlenky, zkusila jsem se jít léčit a nic mě jako nenašli. Chápeš, že měla takový to, ten obranný štít, ale moc to nepomohlo, ten obranný štít. Protože samozřejmě se na ně zaměřili odborníci a řekli, že absolutně jako žádný problém nemá, netrpí žádnou mentální nemocí nebo psychickou nemocí, nic prostě nemá. Tomu vyšetření podrobili i toho Dimitriho, u toho se taky nic nenašlo. Jo? Teď ten rozsudek. Tím, že byli oba dva zdraví psychicky, tak bylo jasný, že oba dva si byli vědomi toho, co dělají, byli si vědomi následků. Tečka. A Natálie teda byla shledána vinou za podněcování k vraždě, dostala 10 let, nakonec si odseděla 11 let a dva, nakonec si odseděla, odsedí si, 11 let a dva měsíce a soud rozhodl o takzvaným trestanecký kolonii. Slyšela jsi o tom někdy? Mm-hmm. Já jsem tam taky neslyšela. A je to v podstatě, že ten vězeň bude uvězněn mimo ostatní vězně. Takže bude separovaný a většinou to třeba bývá na opuštěném ostrově normálně. Jsi tam jako fakt to by museli mít ostrovu, ale... tak ono hlavně... Tak, ne, to prostě vás není jako, že ten vězeň je sám na opuštěném ostrově. Má to být prostě nějaké jako zřízení, který je fakt jako úplně opuštěný a on ten vězeň nemá mít absolutně žádnej spojitost jako se světem. Víš, aby tam ani vyjemy nějaký venkovní. Takže tohle z toho ona musela nastoupit na tu trestanskou kolonii. A takže to víme, co to bylo. A tady o té formě vězení tak se vede spoustu diskuzí, protože bylo několik případů, kde třeba ti vězni tvrdili, že s nima bylo zacházený jako s otroky, protože přece jenom jsi fakt jako daleko od civilizace, teď ty na ty oficíry tam, co pracují v tom vězení, tak nikdo na ně nemá takový dohled, jako kdybys byla tady v nějakým velkým vězení, taky nějaký sexuální zneužívání, ale kdo ví, jako nikdy se ta pravda nezjistila. No a pokud jde o Dimitriho, tak ten byl v červnu 2019 odsouzen na 12 let a 2 měsíce ve vězení se zvýšenou ostrahou. No a pokud dobře počítám, byli v odsouzení v roce 2019, tak tam ještě jsou a budou. No ještě chvilku asi jo. To je co? Ty bláho! Jak ty jsi řekla, kuchařka, že tě vyhledávají křivdy? Já jsem teď narazila tady na to jméno a protože vy jste nám psali nějaký typy, tam byli nějací Rusáci, tak jsem to vyhledávala, říkám super, protože to Rusko mě baví a říkám, narazila jsem na tohle, počteme si. A hned jsem věděla, že to bude moje. Takže zdravíme všechny, co nás poslouchají třeba v Rusku, protože se ozýváte z různých koutů země. Minule potom díle jste se ozvali ze Švédska, dokonce nám chodí fotky, že posloucháte třeba na Ukrajině. Takže vás všechny zdravíme a hlavně se nám opatrujte, prosím vás. Tak. No a co se týká kuchařek, no, ještě že nevařím. No podobně. Mějte se nám krásně, zůstaňte na svobodě, naživu a vidíme a slyšíme se příště a... No dejte like a odběr, co jinýho? Papa. Ahoj.